One shadow. 2A, 3A. Oh! Shadow. CT. CT left. Ty pičo! Znovu! Už mi to nezvládá počítač. CT left. Bad girl, huh? I'm a nice guy. Liquor in my cup, I gotta really toughen up. Yeah, they're strapped. I'm a spray dead. Money running thin, I'm really banking on my luck. A ty světýlka kdy? Teďka budou. Ale nechcete to vypojit a pak až to jako namotáte na stěnu, tak pak to zapojovat do stěny. Kaboom? Yes, Rico. Kaboom. Kámo, kalby se mnou jsou ty nejlepší, ti říkám, nejlepší. Look at stream. Yeah, I watch stream. She's going, I don't know. She's going pooping. Tak, dobrý, hotovo. Nepoznáš, že jste obě dvě úplně stejné? Kamo, jako na co narážíš? To by mě taky zajímalo. To by mě opravdu teda zajímalo, protože jestli si myslíš, že na tomhle jde hrát. Co? Halo? Jestli si myslíš, že na tomhle setupu jde hrát. Tak. Kamo, to je, jako myš, kámo, má třeba 3 kila, podle mě, tak. Větší zítra. Hej, Terezo. Počkej, můžeš něco dělat? No. No, I don't think I will. Člověk, který chce saba, si toho saba koupí. Oh my god! Wow! A nebo to zapnou na hodinu dopoledne a pak to ještě na hodinu a půl po škole, po 2 hodinách. Easy. Easy. Co? Jo? Pozdravuj. Zdravím Ráďovou sestru. Tady streamujem. Běžte si hrát jinam. Čet, jak se máte? Co tam hraje? Běž do piči. Po mě moc nechtěj. On je silnější. Čustý Pepeko, dealere. Nevyjadřuj se. Kam šla? Letěla spíš. Jako letěla jinam. Ty pičo. Hej, s kým tady jsem? Mně se nejlíbí být jako střízlivá, chápeš? Ty koko. To nebylo na tebe. Bylo. Ne, to zlomíš, to je IKEA kvalita, nebyla. Ale montoval jsem to já, takže to bude držet. Čet. Možnost. Já nepanuju, já jsem hodnej člověk. To musí moderátoři, já na to nemám jakoby sílu. Že dneska mi někdo napsal, ať se nepřetvařuju, že streameři to všichni dělají pro peníze, streamy a takový pičoviny, tak jsem mu normálně do hlasovky řekla, že vole, co mele za píčoviny, že tomu nerozumí a že vole, nikdy nepoznal radost a že vole, to nedělám pro peníze. A týpek úplně nasranej a mluvil tam o nějakých píčovinách. A to mi nevychádza. Vy jste kamarádky? Ano! Ne, ty vole, my se nesnášíme a proto tady vedle sebe sedíme a streamujeme. Ne, my jsme jakoby, my takhle, my děláme, že jsme kamarádky, ale v reálu, já jsem teda chtěla říct, že v reálu se jako milujem a je to... Nemáš asi ketchup nebo tatarku? Nemám, no. Počkej, tak to vám pustím. Můžeme někoho pozdravit? Můžeš.
Sestre, zjebal by som ťa. Si si dobre ulečil. Dobre. What the fuck? What the fuck? Ja, Jesse. Ty vole! Hochu! Hochu, neblázni, ty vole, víš, kolik ty šaty stály? Měla jsem je ve Vietnamu. Neblázni. Kamo? No, každopádně, jdeme se strapnit. Takže, jednou jsme byli na chatě, dneska jsme dojeli. Terina je už... Bro, já mám ležitý nějaký ale... Za chvilku budou hrát, když jenom musím prostě nahrávat. Takže, dámy a pánové. Kde šo? Říkám, teď mi dej souhlas, že můžu dokumentovat. Dělej. Jo, dávám ti souhlas. Dobrý den. No, kámo, já jsem tancovala podle mě tak 5 hodin v kuse. Nutila jsem Káju a Pepína, aby se mnou tancovali furt. Takže jsme tam jeli dechovky, všechno. Mám videa, kde tancujeme dechovky. Step, bro! No tak to je v prdeli. Hele, já jdu objedat ten gauč. Já se toho trošku jakoby bojím. Jakoby neříkám nic. Okay. Dovolený. Tady se má chillovat do piči. Kde? Čmelák! Kde čmelák? Ty vedrý! Karolino, buď stichá. Kaja se bojí čmeláku. Já se bojím mizu. Já za to nemůžu. Je čas nespíčit, takže Ali vedrčí. Já vás jdu představit. Počkej, tady je kytka, musíme to přelíst. Tady je Kleo. Kleo. To už znám, ale. Tady je Du a Ráďa. I'm gonna live my life. Jsme tady nějak podělali, postavili byt. Tak mi jdem, no. Tak mi drahý. Ahoj. Tu dále. Může Cink. Být. Do kolika můžou být otevřený jako zahrádky, če? Do 10, ne jenom? Nechci mít soud ještě s mým kamarádem místo školy, kámo, nechci. Můžeš, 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 můžeš